Dobré ráno, poprosím, ať se první flight připraví ke skoku v pořadí René, Mišák, Diana, Kubajs. Děkuji, startujeme teď. Prosím, ať se připraví druhý flight. Sofi, Verča, Matouš, Séba. Teď. Prosím, ať se připraví dámský kvartet. Markét, Simi, Barča, Zdenička, Zoe. Teď. A naši úžasní Benjamínci, Péťa, Martínek, Honzíček a Kubíček. Pánové, jdem na to, teď. Takhle jenom to držet, dotočit video a sám skočím za nima. Aby to nevypadalo, že jste v tom sami. Poslední flight teď. Ja. A ti chvíli klepáci, slova?